Dobrý podvečer, horký letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je před prázdninami paní učitelka Ivana Cunninghamová a já ji tímto vítám. Paní učitelko, dobrý podvečer. Dobrý podvečer, pane Katale, zdravím vás a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Tak my jsme se dozvěděli nedávno, že ta neziskovka, ta jedna z nejvýznamnějších neziskovek, která disponuje ohromným rozpočtem, jak z našeho státního rozpočtu, tak i ze zahraničí, tak včetně Serešových fondů a norských fondů, tak ta si utvořila takovou, řekl bych, pod neziskovku, jmenuje se to Mediagram. A je to zkrátka mediální gramotnost. A s tímto tato neziskovka teď objíždí školy, které s tím souhlasí samozřejmě. A máme informace, že už se jedná o téměř 500 škol v republice, kde tato neziskovka provádí školení. A to je moje otázka na vás. Co říkáte, paní učitelko, tomu, že podle těch normativ, které jsme dostali k dispozici, tak to školení pro ty školy, kde ředitel s ním souhlasí, je pro kantory povinné. Upozorňuji, to se nejedná školení o mediální gramotnosti pro žáky, ale pro kantory. Takže ta škola, která s tím souhlasí, to platí. Nepodařilo se mi zjistit, kolik za to platí, nicméně za každého učitele, ten si musí buď zaplatit ze svého, nebo to za ní zaplatí škola, ještě musí zaplatit 300. A pro ty učitele to je povinné. A co se tam děje, paní učitelko? Tam ty lektoři z této neziskovky Mediagram, učitelé v podstatě učitelům vymývají mozky. Oni jim říkají, které ty mediální sféry jsou správné, například Česká televize, Český rozhlas, Novinky a různé weby, které jsou správné, a varují před konspiračními, proruskými a extremistickými, neonacistickými a já nevím jakými weby, stránkami, včetně třeba našeho Svobodného rádia, tak před těmi oni varují. Tak co tomu, paní učitelko, říkáte? Jedna otázka a druhá, jestli pak se to týká i vaší školy. Tak já nejdřív odpovím na tu druhou otázku. Naší školy se to netýká, i když samozřejmě můj kolega, který má na starosti jaksi preventivní péči a podobně, tak už se zúčastnil několika školení od Člověka v tísni. Pokaždé je to zakukleno pod nějaké téma rodina, předcházení konfliktů, prevence šikany a podobně. Ale dokonce ano, teďka jsem vlastně mě říkal, že tam měli nějakou ten terorismus a podobné záležitosti, ale zatím nejsme v tomhle ohledu nějak atakováni nebo nějak jako si myslím, že se to neprojevuje ve vztahu těch žáků. Je to na jednu stranu je to naprosto směšné, protože prostě škola si udělá čárku, že se toho zúčastnila, přínosy, že tak, to myslím. Škola si udělá čárku, že se toho zúčastnila, dobře se zapíše u zřizovatele, protože samozřejmě při tom, kdo nám na té naší radnici, tedy respektive magistrátě sedí, tak určitě to budou kvitovat s povděkem. Peníze na to ta škola vlastně dostane, protože ty se dají na takováhle školení čerpat. A potom už záleží samozřejmě na tom učiteli, jestli se tím bude nebo nebude řídit, jestli to bere jako formalitu a přesně tu čárku. Jo? Čímž se dostáváme k tomu, že jsme v podstatě tam, kde už jsme kdysi byli v nějakých politických školeních, tak tohle je to též, ale s tím rozdílem, že před rokem 89 já upřímně řečeno jsem nezažila
když jsem učila už na, od roku 88, takže nemám nějak velkou praxi, ale i od starších kolegů, když jsem se na to ptala, tak taky nezažili nějaká jednoznačně politická školení. Převážně se skutečně dělala školení, myslím, že už jsme o tom mluvili minule, metodických komisí, ale hlavně jakákoliv tato školení byla zdarma. Neboli, co se děje teď, abyste si udělal tu čárku, abyste se dobře zapsal, tak prostě zaprvé se zaprodáte takovéhle propagandě. Nemusíte s tím ani úplně souhlasit, ale prostě proto, že vlastně vy jste placentím zřizovatelem, myslím teď, co by ředitel, že? Takže chcete se udržet, chcete se dobře zapsat, takže splníte tuhle tu podmínku. No a druhá věc, která se tím pádem děje, protože vy samozřejmě na to vyčerpáte peníze, ta škola na to dostane, na tohle školení, ta škola dostane peníze, ať už to bude z nějakých evropských grantů, z ministerstva a tak dále. No a ty peníze v podstatě posunete do neziskovky. A teď už je to úplně jedno, jestli je to tahle, jak vy říkáte, která se bude zabývat tou mediální gramotností, nebo jestli to bude ten člověk v tísni, který pod různými záminkami organizuje další školení, protože, co si budeme říkat, ty neziskovky jsou velice ziskové a získávají ty peníze právě tak. A to tím způsobem, že se vrhnou na ta aktuální témata a budou ty učitele školit ve všech možných nesmyslech, včetně inkluze, a bude vás školit někdo, kdo v životě před katedrou nestál, ale prostě bude školit ty učitele. Co se týká konkrétně tohohle školení, já o tom vím, k nám na školu se tohle nedoneslo a já osobně si myslím, že tímhle budou dle mého názoru, a teď tady nemám všeobecnou povědomost, můžu ještě mluvit za pár kolegů z dalších učilišť, kteří mi potvrzují, že takovéhle věci se tam skutečně k ním nedostávají, nebo to ti ředitelé neřeší. Já si myslím, že oni mají sami teď dost problémů s tím udržením toho učiliště a hlavně, a to je můj soukromý odhad, že ti učitelé na těch učilištích jsou přece jenom, a to učiliště jako takové je blíž vlastně té, jak to říct, pracující, skutečně pracující třídě, rozumíte, tam máme tam i mistry, že jo, nejsou tam jenom učitelé, jsou tam i mistři. Pokud by to bylo školení, tak by se týkalo vlastně celého toho kolektivu i mistrů, a myslím si, že mistři, což jsou převážně, protože samozřejmě mladí se mistrovat za směšný peníz nehrnou, tak jsou to převážně dospělí chlapy, prostě 50+. A přijít na ně s takovýmhle školením, tak by se asi pan ředitel se zlou potázal. Takže si myslím, že tímhle vymýváním mozku jsou daleko více ohrožena gymnázia, kde skutečně jsou, kam nastupují mladí pedagogové, zřejmě v naději na zářnou kariéru, zatímco samozřejmě zase učiliště u nás platí prostě za víceméně odpis, kdo jde učit na učiliště, tak už automaticky se ho lituje, protože to prostě vlastně není učitel, ale je to bachař a podobný. Bohužel tohleto mezi učiteli a to i mezi takovými, kteří v životě na učilišti neučili, tak i tohle funguje, že ty gymnaziální učitelé mají sami sebe za elitu. Pozor, neříkám, že všichni, jo, ale z velké části to bohužel i tímto způsobem funguje. Takže asi tolik k tomu. Naší školy se to netýká, domnívám se, že se to netýká tolik těch odborných učilišť a konec konců myslím, že kdybychom se podívali na ty různé demonstrace, ať už je to teďka ta šílená Greta, nebo předtím, když vlastně vyváděli ty studenty
do ulic před volbami a podobně, tak jestli jste si všimnul, tak prezentovali převážně žáky gymnázií, kteří se toho zúčastnili. Zatímco já jsem vám říkala, že například náš pan ředitel to absolutně přešel bez povšimnutí, což si myslím, že je vlastně nejinteligentnější postup té školy, pokud má zůstat apolitická, tak prostě ani nenařizovat, ani nezakazovat, ať se s tím ti žáci vypořádají, jak umí. Já jsem právě o tom hovořil, protože jsem dostal jeden e-mail od jedné paní učitelky z gymnázia, která nás poslouchá, a právě ta Mediagram, ta neziskovka, tak ta tam právě v podstatě apelovala na ty kantory v tom školení, aby podporovali takový ten správný směr myšlení mladých lidí, a například je apelovali na to, aby je podporovali v tom zúčastnit se jak té demonstrace Milion chvílek na náměstí, na Václavském náměstí, tak i na té Letné. A já si myslím, že právě kvůli tomu tato neziskovka vznikla. Ona to je neziskovka, zisková neziskovka, protože oni jsou placeni šíleným způsobem sami sobě, si dávají peníze. A ti kantoři, kteří, řekněme, si chtějí zachovat u toho vedení té školy tu správnou tvář, no tak ty děti takhle blbnou. Proto tam bylo také na té demonstraci poměrně dost mladých, a když například Monika Piloni tady včera hovořila se Soňou, se ptala, proč tam jsou, tak oni to pořádně ani nevěděli. Já jsem to včera poslouchala, samozřejmě poslouchala jsem Soňu s Monikou Piloni, a přesně to, já se teda ptám, když máme zakotveno v zákoně, že škola je apolitická, tak já se ptám, jakým právem potom tyhle neziskovky s jasným a jednoznačným názorem vystupují. Chtějí dělat mediální výchovu, v pořádku, ať ji dělají, ale ať dají prostor oběma stranám, ať se žáci naučí argumentovat pro a proti, a pak to bude fér, ale tady se jedná o jednoznačnou propagandu. Tam třeba například byli tam nějaké mladí studenti, a to je zase zářný příklad toho, jak jsou zmanipulovaní, tak otázka, proti čemu protestují, no proti těm webům, jaký jsou proruský a extremistický a neonacistický. A Sputnik je taky, no ten ne, ten Sputnik, to není. A ten druhý kluk říká, ty vole, teď je ruský. No tak jo, to je taky on, to je taky on. Tak tady aspoň vidíte, jakým způsobem to funguje mezi těmi mladými. Nicméně, jak to dopadá s vámi, když jste říkala, že nějaký radní tam u vás na té pražské, na tom pražském obvodě přišel s návrhem, že by se u těch středních učilišť měly zrušit ty dílny, které tam mají vybudované, s tím, že jsou neekonomické a že jsou zbytečné, že by ti žáci, ty studenti mohli na tu praxi chodit někam do nějakých výrobních závodů. Tak jak to vypadá? Máte nějaké nové informace? Nebo jak to s tím? Protože já to považuji za šílený nesmysl. No, ono to, bohužel, vy jste to situoval k nám do Prahy, což já chápu, ale bohužel už je to v současnosti na daleko vyšší úrovni. Už v tom lítá vláda, ministr a podobně, ale ten počátek skutečně byl, když se to ke mně doneslo, tak jsem se dozvěděla, že k našemu panu řediteli se z magistrátu doneslo, že nějaký pan Růžička, pirát, přišel s geniálním nápadem, že si všimnul, že ve Švýcarsku je model duálního vzdělávání, duálního systému vzdělávání, a že ten model funguje tak, že vlastně vůbec tam školy nemají dílny a že prostě se všichni učí přímo v nějakých podnicích. No tak já jsem teda nelenila, vygooglila jsem se pana Růžičku, nepamatuju už si křestní jméno, každopádně každému to můžu doporučit, je to radní na Praze 12,
Je to včelař, ekolog, bakalář, knihovník, který o učňovském školství ví, já nevím, no, nechci být neslušná, no. Prostě myslím si, že má dokonalý přehled. Zřejmě stejně tak, jako pan magistrátní radní, který má na starosti školství. Prostě ti lidé nevědí vůbec nic. Za mě, tak jako já, bych si netroufla dnes někomu vykládat o tom, jak to má nebo nemá být na střední škole, co se týká vnitřní struktury a podobně, nebo hodnotit to, kritizovat a dělat tam změny, protože prostě jsem tím neprošla. Tak teda myslím, co by vysokoškolský učitel, že jo, on je trošku jiný pohled, jakože jsem absolvovala základní školu a střední školu, než to, že jsem tam učil a tak dále. Tak učňovské školství je natolik specifické, že nikdo, kdo troufám si říct, tam neabsolvoval minimálně 5 let. A proč to teď stavím na 5 let? Protože se budeme bavit o nějakých 3 letech studia toho učebního oboru a eventuálně dalších 2 letech nástavbového studia, tak abychom měli prostě přehled toho vzdělávání, které to střední odborné učiliště poskytuje. Tak bych si netroufla prostě do toho mluvit, nebýt toho, že mám tuhle taxi. A pakliže někdo, kdo tím učňovským školstvím neprošel, začíná kritizovat, hodnotit, navrhovat a tak dále, tak to je prostě cesta do pekel. A já bych vás asi poprosila, pane Kapale, a poprosila bych i posluchače, kdyby měli chvilinku strpení, já totiž jsem psala práci právě na téma učňovského školství u nás od jeho počátku až do vlastně transformace, jakým vývojem prošlo a jak to vlastně s ním dopadlo po tom roce 80. A určitě bude spousta posluchačů těch starších ročníků, kteří, pro které to nebude žádná novinka, jistě si to mnozí třeba budou pamatovat na vlastní kůži, ale myslím si, že třeba tu může být pár mladých lidí, rodičů třeba současných žáků, budoucích učňů či gymnazistů, to je jedno, ale myslím si, že je docela zajímavé podívat se na to, jakou tradici u nás to učňovské školství má, takže kdybych mohla, bude to, já nevím, dejme tomu 5 minutek, jen vám povídejte, budu jen to, něco. Jen to, paní Ušilko, řekněte klidně, my si to rádi poslechneme, to historii, protože, abych se vám přiznal, tak člověk, který se tím nezabývá, což je můj případ, nikdy jsem se učňovským školstvím nezabýval, nemám s tím naprosto žádnou zkušenost, tak si to poslechnu velice rád a myslím si, že i naši posluchači. Tak já vám děkuju, čtu to tedy, takže tam budou ty formulace, prostě je to už se stylizovaná práce. Neříkám teďka, jak mi zobák narost, ale už je to prostě se stylizovaná práce. Takže historie učňovského školství v českých zemích počíná rokem 1774, kdy bylo vzdělávání učňů zavedeno jako povinné. Původně probíhalo formou nedělních opakovacích škol, které upevňovaly znalosti získané žáky v rámci povinné školní docházky. V roce 1859 byla živnostenským zákonem pevně stanovena povinnost uzavírat s učni učební smlouvy na maximálně 4letou učební dobu. Další povinností učňů bylo docházet do takzvaných škol pro průmyslové vzdělávání, což již nebyly školy opakovací, neboť připravovaly žáky teoreticky na budoucí profesi, ale říkalo se jim školy pokračovací. V roce 1930 byl změněn jejich obsah a staly se školami odbornými a v roce 1946 byly do jejich plánů přidány všeobecně vzdělávací předměty. Od této doby bylo učňovské školství považováno za samostatný druh vzdělávání.
Dalším přelomovým rokem byl rok 1948, kdy byl vydán zákon o základní úpravě jednotného školství, díky němuž se učňovské vzdělávání stalo součástí školského systému, kdy byla vyhlášena soustava učebních oborů, ve kterých bylo možno získat odbornou kvalifikaci. Od 50. let 20. století se počet obyvatel s výučním listem zvyšoval. V zemi docházelo k obnově hospodářství zdevastovaného válkou a klíčovou oblastí socialistického hospodářství vzhledem k nerostnému bohatství a tradici byl právě průmysl. Spolu s růstem průmyslové sféry rostly i nároky na počet kvalifikovaných dělníků. Zatímco v roce 1956 do učebních oborů nastoupilo 35,2% 15-letých, v roce 1967 jich bylo 53,3%. V 70. a 80. letech zažívalo odborné školství veliký rozmach. Vzhledem k industriální orientaci socialistického hospodářství rostl nárok na vzdělanou a kvalifikovanou dělnickou třídu. Manuální práce byla nejen vážená, ale i dobře finančně ohodnocená a zajišťovala tak dělnickým rodinám slušnou životní úroveň. V reformě z roku 1976 došlo k zavedení povinné 10leté školní docházky tak, aby každý po jejím absolvování opouštěl vzdělávací systém s kvalifikací uznávanou na pracovním trhu. Došlo tedy ke zrovnoprávnění gymnaziálního, odborného i učňovského vzdělávání. Byla také zrušena příprava na základní učební smlouvy a všichni účastníci vzdělávacího procesu získali statut žáka. Žáci středních odborných učilišť mohli získat plnou odbornou kvalifikaci pro výkon dělnických a řemeslných profesí, završenou získáním výučního listu nebo úplné střední vzdělání zakončené maturitní zkouškou, které jim umožňovalo pokračovat v dalším studiu na vysoké škole. Učňovské školství po roce 89. Učňovské školství. V současné oficiální terminologii české legislativy střední školství poskytující vzdělání s výučním listem bylo ve srovnání s ostatními typy škol a oblastí vzdělání postiženo dopady změn asi nejvíce. Kromě všeobecných změn, jako bylo rozšíření vzdělávací nabídky a vznik nového typu škol. Zde mám na mysli především různá licea a víceletá gymnázia. Tvorba a aplikace vzdělávacích programů, likvidace, tedy zlikvidování osnov, dále likvidace směrného plánování při naplňování škol, uplatnění tržních principů ve školství a postupného prolínání vzdělávacích programů vedoucích někdy až k integraci škol, škol, nejpodstatnější změnou pro učňovské školství byl přechod zřizovatelské povinnosti vůči učilištím ze státních podniků na ústřední orgány státní správy a současně vznik subjektivní právní existence škol, což znamenalo faktickou samostatnost se všemi právy a povinnostmi, včetně povinností v oblasti marketingu a ekonomiky. Podnikům pak byla určena povinnost převést dispoziční právo k majetku sloužícímu k přípravě na povolání a odborné přípravě na ústřední správní orgány a jejich prostřednictvím na samotná střední odborná učiliště. K tomuhle se potom ještě vrátím. Jedním z negativních důsledků transformace je systémová disproporce na trhu práce, tedy nedostatek či dokonce absence některé skupiny řemesel a naopak nadbytek jiných. Učňovské školy však nemají ani dostatečnou zpětnou vazbu týkající se zaměstnanosti svých absolventů, ani nejsou z pochopitelných důvodů teoretické zakotvení zajištění učitelů a mistrů, vybavení dílen a podobně, schopny pružně reagovat na potřebu zvýšení či snížení počtu absolventů určitého oboru nebo zavedení oboru jiného. Jako problematické se jeví také financování škol, které v současné době probíhá formou úhrady tzv. Normativu z prostředků státního rozpočtu, tedy částky vypočítané jako průměrný náklad na výuku jednoho žáka v daném učebním oboru, financování na žáka, které se ostatně má změnit a všichni momentálně z toho mají nervy. Pro školy tedy není směrodatná žákova uplatnitelnost na trhu práce v současném systému. Dalším problémem je provázanost teoretických i praktických
vlastních znalostí a dovedností s konkrétními potřebami výrobní praxe, jež byla v důsledku oddělení učňovských škol od mateřských podniků z velké části přerušena. Zaměstnavatelé si také často stěžují, že praktické dovednosti, ale i sociální kompetence absolventů jsou na velmi nízké úrovni. Nelze také zapomenout na negativní demografický vývoj, tedy klesající natalitu, která se odráží v počtu žáků nastupujících do celého spektra vzdělávání. A vzhledem k tomu, že učiliště bývají z části brána až jako poslední volba, projevuje se tento negativní trend nejsilněji právě na nich. Jak již bylo zmíněno, do roku 2006 postihlo odborná učiliště propad počtu studentů z 340 tisíc na 114 tisíc žáků, což je snížení až o 2/3 celkového počtu. Takže tolik si myslím, že by stačil ten výňatek, neboli co jsme tím chtěli říct. Za prvé určitě jste si všimnul, že bylo povinností, když tedy se učňovské školy oddělily od podniků, povinností podniků bylo prostřednictvím ministerstva převést majetek, který sloužil k praktickému vzdělávání učňů. V praxi, dle jednoho mého kolegy, který v té době pracoval jako mistr odborného výcviku v ČKD, tak se k tomu vyjádřil takhle. Žák pracoval na soustruhu, oni přišli, vytahli ho ze zásuvky, vyrvali i s tím kusem železa, který tam byl obráběný, a odvezli. Neboli někdo se zaštiťoval tím, že aby všechno bylo legislativně správně a tak dále, ve skutečnosti to byla sprostá zlodějna. Druhý aspekt je, že jak vidíte, a určitě si mnozí pamatují, tak skutečně to odborné školství ty žáky vzdělávalo za pomocí podniků. Ti žáci nastupovali do středních odborných učilišť už za mého otce, ročník 1942, to znamená, že v tom učňáku byl kdy rok, dejme tomu 65, počítám to tak nějak správně, 66-7, tak. A stejně tak za mého bratra, který tam byl někdy v polovině 80. let, tak i můj otec, i můj bratr nastoupili pod záštitou podniku. U mého otce to byla Pražská stavební obnova. Ono se to předtím jmenovalo nějak jinak, zkrátka to byla ta OPBH, která známe, která se starala o zajištění oprav v rámci bytového fondu. A můj bratr nastupoval za, tuším, Průmstav, průmyslové stavby. Takže ten věděl, že on se bude zabývat malováním výrobních hal a tak dále. Tohle tady skutečně fungovalo. Moje nevlastní sestra nastupovala jako kadeřnice. Pod hygii byly tam dvě možnosti. Jeden podnik byl kadeřnictví, druhý byl hygie. Rozumíte? Takže skutečně všichni spadali pod nějaký podnik. To znamená, že ten podnik jim umožňoval praxi, a zároveň oni získali v tom podniku zaměstnání. Věděli, že prostě až skončí tu školu, tak, že ten podnik jim zajistí zaměstnání. Takže nemuseli mít tohohle strach, a vlastně jenom zároveň ti mistři si samozřejmě, když je tam měli na té praxi ty žáky, tak si otypovali, kdo z nich je dobrý, kdo bude mít jaké umístění a podobně. Ale pozor, ten průšvih, který se rýsuje tady teď, je ten, že, a teď absolutně nechci urazit žádné řemeslné dělnické profese, nikoho se nechci dotknout. Každá práce potřebuje svůj základ, svůj fortel, svoje znalosti. Ale myslím si, že je něco jiného,
když se bude učit za pochodu dlaždič a něco jiného, když se bude učit za pochodu soustružník. Já chci říct, že i v té době, kdy na tu praxi nastoupil můj bratr, tak jako malíř pokojů, neškodné povolání, chci říct, že nikomu, kromě toho, že mu hodíky byl na hlavu, tak nemůže ho nějak zranit, uškodit a podobně, tak přesto jako malíř pokojů měli ve škole, ale i v dnešní době to funguje tak, dílny a v těch dílnách je cvičná stěna a na té cvičné stěně oni se učí malovat různými technikami, tak, aby to bylo kvalitní, aby tam nebyly kocouři, rozeznávat různé typy nátěrů, rozumíte, dělat. Já nejsem malíř, jako něco z toho jsem samozřejmě zaslechla, nechci prostě penetrace a tak dále, prostě kompletní a na to musíte mít znalosti a fortel. Vy prostě ještě se tam učí jako kontrast barevný, jo, když někdo řekne, já bych chtěl vymalovat ten pokoj, ale nevím, máte nějakou myšlenku. Předpokládá, že i ten malíř poradí, mají různé vychytávky a podobně. Rozumíte? Ale nikdo z nich nešel rovnou do té praxe. A to mluvím o malířích. A notabene, když se budeme bavit o soustružníkovi, tak myslíte si, že dnes v těch podnicích jsou na tom tak, že dlouholetému praktikovi přidělí nějakýho Pepu, Vaška, Frantu a on ho tam od začátku vyučí, jak si stoupnout ke stroji, rozumíte, jak nastavit otáčky, jak, já nevím, vypočítat, no to přece nejde. Tohle, takovéhle znalosti se ti kluci musí skutečně někde natrénovat. A to tam, kde prostě bude ten mistr, bude mít u sebe 4 učedníky a oni se tam budou postupně učit frézovat jednotlivé výrobky. To též platí o těch truhlářích a podobně. A oni chtějí tohle zrušit, protože prostě si nějaký pan radní zjistil, že prý ve Švýcarsku mají tenhle systém. Prý ve Švýcarsku ještě někde. Jen tak mimochodem, já se ptám, právě v Německu například naši sousedé mají ten systém toho duálního vzdělávání, ke kterému se dnes obracíme, jakože je to úžasná novinka. Oni ten systém jezdili okukovat k nám. Oni ten systém jezdili okukovat k nám a podle nás ho tam zavedli. Zatímco my jsme ho po roce 89 totálně zdestruovali. Z ředitelů škol jsme udělali manažery, hodili jsme jim na hrb úplně všechno. Do toho jsme to vyladili úžasnou legislativou, právními předpisy, různými vychytávkami, jako je GDPR a podobně. Takže na co se tam má ten ředitel soustředit? Ten, aby si prostě vpálil kulku do hlavy. Víte, ono se taky často setkáváte s jedním přístupem. Já jsem slyšel nedávno a velice mě potěšil 17-letýho chlapce, který se učí druhým rokem na truhláře a když jsem se ho ptal, proč se dal na řemeslo, tak on řekl, no pravdě těch truhlářů je míň a když budu šikovný truhlář, tak se budu mít dobře. Měl pravdu. Byl taky rozdíl v přemýšlení, ale setkal se s dalšími podobnými a ti říkali, já půjdu na učební obor s maturitou, ono to je lehčí než nějaký gympl. A potom si budu hledat práci v kanceláři. Já stejně chci jenom tu maturitu, abych měl papír, protože dneska se nekouká na to, co člověk umí, ale na papír. A pak stejně to řemeslo dělat nebudu. Tak se ptám, paní učitelko, má smysl z praktického hlediska ty učební obory prodlužovat o 2 roky s maturitou právě z těchto důvodů, který jsem teď popsal?
Víte, pane Kapale, tady prostě je neskutečný systémový problém. Z těch žáků, kteří k nám nastoupí, si skutečně představte, že dejme tomu, tam bude třetina, kteří mají skutečný zájem o ten obor. A to budou ty kvalitní, kteří se budou snažit, možná jim prostě nepůjde čeština a angličtina, ale budou se chtít věnovat tomu svému oboru a tak budou pracovat. Pak tam bude nějaká třetina, která řekne, že chce nějaký papír, jo? Že chce mít aspoň teda ten výuční list. No a pak tam bude ta poslední třetina a to budou ty, který prostě nic nebaví, nezajímá, vlastně jim na tom ani nezáleží jim, co budou dělat a tak dále. Ale tenhle problém je přece úplně všude. Kdybychom se vrátili tam, kde jsme byli, především tím, že zredukujeme počet těch gymnázií a víceletých gymnázií a vytvoříme konkurenci, aby každý věděl, že pokud se chce věnovat práci, která ho baví, tak se na to musí řádně připravit, protože bude mít konkurenci dalších a možná se na ten obor nedostane. Ale já se teďka vrátím k jedné věci. Já jsem, nevím, kolik z posluchačů se dívá na Českou televizi. Já teda někdy s přemáháním, ale tento víkend jsem se jednak dívala na Partii, kdy tam byl pan prezident Klaus, který mluvil velice dobře, hlavně o těch demonstracích, které se teď dějou, a myslím, že to velice, velice jasné stanovisko k tomu zaujal. A potom jsem se tedy dívala na Otázky Václava Moravce. Většinou po 5 minutách vypínám, protože na to nemám žaludek. Tentokrát tam byla paní docentka Švihlíková, pan Švejnár, profesor tedy, pseudoprofesor, a pan ministr Havlíček průmyslu. A oni se tam právě dotkli i problematiky učňovského školství a totiž mimo jiné dostali se k tomu tak, že se ptali, jak je možný, že teda to, co jsme předvedli teď s těma Ukrajincema, že u nás je budeme preferovat, že budou mít 1,2 násobek mzdy oproti českým dělníkům a podobně. A pan ministr Havlíček naprosto demagogicky argumentoval tím, že smiřte se s tím, že prostě u nás některé profese my dělat nechceme. Nechceme. Třeba zedníka. A já se ptám, co uděláme s těmi lidmi, kteří skutečně navíc než toho zedníka nemají a který se tudíž té práce štítí. Přece nemůžeme všem říkat, můžeš bejt, co chceš. To je prostě na tobě. No ne, ty máš nějaký strop. Prostě ty dosáhneš na střední vzdělání nebo dosáhneš prostě jenom na ten výuční list. To neznamená, že si tě nebudu vážit, ale ty musíš pracovat a najít svoje místo ve společnosti. A on tam prostě řekl, že některé práce se Čechům nechce dělat. A já se ptám, dobře, takže my místo, aby jsme na ty, řekněme, nekvalifikované profese, protože dneska pokladní v hypermarketu, no tam si může jít sednout kdokoliv, že jo, takový ty pseudoochranky a podobní záležitosti, které tady vytvářejí. To prostě kolikrát dělá člověk, že byste se prostě bál, aby si sám neublížil a on vám tam dělá nějakýho jako pseudo security. Ale já se ptám, dobře, co budeme dělat s těmihle lidmi? Takže ti, kteří nemají ani na toho zedníka a nechce se jim to dělat, ale navíc nedosáhnou, tak je prostě necháme na dávkách, uděláme z nich nezaměstnaný a necháme je na dávkách a celá společnost na ně bude doplácet, protože prostě jim se nechce pracovat rukama, ale za tu snahu, aby se dostali někam vejš, tak za tu jim to nestálo. Rozumíte? To je ten problém. Za prvé dehonestace manuální práce. Takže většina těch, kteří skutečně se vyučí a chápou to, že to řemeslo má zlaté dno, tak většina z nich jsou to děti z rodin, kde má to řemeslo tradici. Jo?
a kteří jsou skutečně z rodiny zainteresovaní na tom, že to bude buď to rodinný podnik, nebo táta mě vezme, tadyhle pracuje ve fabrice, já tam půjdu dělat s ním a tak dále. A my tady prostě si vytvoříme další vrstvu lidí, kterým se nechce pracovat, nevím, co s nima chtějí dělat, a dovezeme si na tuhle práci Ukrajince. A paní Švihlíková na to velice dobře panu Havlíčkovi řekla, takže vy tady na jednu stranu mluvíte o robotizaci, o tom, jak se nám posune prostě ten náš průmysl někam jinam, a na druhou stranu sem přesně dovážíte nebo děláte prostor pro to, abychom sem dováželi tyhle nekvalifikované síly do těch montoven, neboli děláte prostor, děláte dobře těm montovnám, a až teda jim uzákoníte, že na tom ještě budou líp než čeští občané, a až se jim to teda nebude zdát, ty montovny, až vyčerpají všechny možné ty pobídky a podobně a rozhodnou se odsunout víc na východ za levnější prací, tak uděláte s těmi lidmi co? Protože ti vám tady zůstanou. A druhá věc, paní učitelko, podle všech ukazatelů ekonomů, včetně Martina Kunštěka nebo profesora Petra Staňka, se čeká recese, se čeká krize. Ta krize by měla přijít, ne kdyby měla, ona přijde. Otázka je kdy. Pan Martin Kunštěk říká, že ji počítá tak někdy 21-22. Pan profesor Staněk se už obává příštího roku. Ale my si dovezeme 40 000 Ukrajinců. Oni teď mají práci v montovnách. Dostanou 1,2 násobek mzdy než český dělník. A co potom, když začne recese? No kdo přestane vydělávat? Automobilky. Protože když nemají lidi peníze, nekupujou se auta. Musí se kupovat jídlo. A co s nimi? Takže my je budeme platit v nezaměstnanosti na dávkách. Je to politika vlastizrádná. Na druhou stranu, já jsem četl inzerát, a teď se podržte, paní učitelko. Firma, strojařská firma, hledala šikovného nástrojáře, to znamená člověka, který by dokázal štelovat ty všelijaké automatické stroje, s nástupním platem 80 000 čistého. Protože to je velmi nedostatkové zboží. Ty staří, ty už jsou dneska v důchodu, mladí to neumí. Takže tady vidíme, jak důležitá byla manuální práce, šikovná, řemeslná práce, a jak důležité bylo školství, které vychovávalo skutečné odborníky. Takže to je další příklad. Nedávno jsem to četl a říkal jsem si, tak toto by si měl přečíst uchazeči o rektora Pražské univerzity Karlovy, které oba dva se shodli na tom, že my de facto učňovské školství vůbec nepotřebujeme. Tak co na to říkáte? No, to se právě dostáváme na tu úroveň těch Američanů. Mě by zajímalo, jestli pan rektor, když ho postavím k autu a dám mu k ruce mistra a ten mu řekne, hele, je to tak, tak a tak, tak jestli on to auto opraví. Rozumíte? Ani inženýr, můj kolega, který učí auťáky, vám neřekne, že se obejde bez toho mistra. On ví, ale nemá ten furtel, nemá tu manuální zručnost. Jo? Takže to by v podstatě kdokoliv, kdo se učil nějakou fyziku a podobně, tak vlastně by mohl být odborníkem na všechno. Jo? Teď to je prostě totální nesmysl, ale ten průšvih je přece v tom, že my jsme šmahem, i když se tady hrajeme na nějakou nástavbu, tříleté obory, dvouleté obory, my jsme ale přestali mezi těmi učilišti rozlišovat. A on je velký rozdíl. Jestli je to obsluha toho CNCčka, jestli je to ten nástrojař, nebo jestli je to opravdu ten přidavač. Rozumíte? I ta truhlařina
má různý stupně. I ten automechanik má různý stupně. A dřív tohle bylo všechno i mezi těmi učebními obory. Prostě byl rozdíl, kvalitativní rozdíl, kdo ten obor může dělat a kdo ho nemůže. A my tím, že jsme prostě srazili laťku vysokých škol, středních škol, maturity, tak my jsme pochopitelně a umožnili těm lidem nástup na ty střední školy, na ta gymnázia. No tak, ale my jsme prostě sebrali ty lidi, kteří trošku měli schopnosti dělat tyhle ty komplikovanější obory. Jo? Takže jak potom můžete, rozumíte, to, co dneska jde na průmyslovky, tak to by dřív byly ty automechanici, ano. Pokud by se tam dostali. Pokud by se tam dostali. Já si to pamatuju, když já jsem byl mladý, že na automechanika se dostal opravdu jenom někdo. To byl tak exponovaný obor. To samý u těch uholek na kadeřnici. Tam byl taky veliký návol, protože si vydělávali slušný peníze. A já mám známého automechanika, dneska už je to starý dědek, taky už nepracuje v důchodu. A ten, když šel tehdy spolužák ze základky, tak říkal, no, proč jdu na automechanika? A on se dobře učil, protože v kanceláři, když budu sedět, tak nemůžu dělat melouchy, ty blboune. Proto šel na automechanika. A já vám řeknu jeden krásný příběh ze Spojených států, ale on vypovídá o tom naprosto všechno. Je to velmi krátké. Jak jsou dneska ty auta nacpaný tou elektronikou, tak se jednomu tomu bohatému člověku rozbilo nějaký auto, přijel do značkového servisu a oni mu říkali, no tak to je, pane, špatný, tady je kompletní řídící jednotka, to si připravte takových 1500 až 2000 dolarů, musíme to vyměnit celý. Ono se mu to nezdálo, protože to auto jelo, jenom to škubalo, tak jel k další servisu, značkovému, k dalšímu, a všude říkali, to se musí vyměnit 1500 až 2000 dolarů. A pak jel jednou k nějaký benzínce a to auto mu furt zlobilo. A byl tam takový starý chlapík, on neuměl moc anglicky, protože on to byl od někud z Evropy. A měl tam u ty benzínky takovou autodílničku, plnou obyčejnou. Ten chlap tam ze srandy přišel a říká, helejte, tohleto auto mi tohle dělá, nevíte, čím to je? On říká, jo, zajďte si sem do ty dílny. A pak tam něco chvilku montoval, vymontoval něco, nějakou blbost, zamontoval tam něco jiného. No a řekl si, trvalo mu to 5 minut, a řekl, $1000. No počkejte, pane, říká ten řidič, teď mě za 1500 až 2000 dolarů chtěli vyměnit celou řídící jednotku a vy tady vymontujete a zamontujete nějaký malinký díleček a už to auto chodí teda, jo, a to stojí $1000. On říká, ne, pane, ten díl, ten stojí $10, ale ten zbytek platíte za to, že vím, kam šáhnout. A to je ten rozdíl, paní učitelko. Přesně tak to je a je to právě o tom, že ta manuální práce skutečně není pro hloupí lidi, protože prostě i ten kominík musí mít nějaký dovednosti, i ten dlaždič musí mít nějaký dovednosti, rozumíte? Ano. Každý pořád, tak jak říkám, každý má svoje místo na světě a není důvod pohrdat uklízečkou, protože bez té uklízečky se utopíš ve špíně. Takže prostě ta společnost má fungovat jako celek. A podívejte se, kam došlo Německo, když se rozhodli, že oni některé profese dělat nebudou a že si na to dovezou. A podívejte se, jak jsou na tom oni. A my totéž děláme tady s Ukrajinci a pořád nám někdo vykládá, jak ale oni jsou hodní a blízko té naší kultuře a tak dále. Já už dneska zažívám kolikrát prodavačky, které jsou neskutečně agresivní, jo, arrogantní, pardon, ne agresivní, arrogantní Ukrajinky. Jo, takže prostě je to pořád, si myslím, o té 5% hranici těch cizinců, jo? Když se vám v té společnosti objeví, tak se začnou cítit silní v kramflecích. A je to špatné, já to vím.
Na druhou stranu podívejme se, co si ti importovaní Ukrajinci sebou přivážejí. Na Ukrajině je rozmohlá mafie. My vůbec nevíme, a víme i o tom, a já jsem se o tom s těmi ukrajinskými dělníky bavil, že oni, aby měli klid, a hlavně jejich rodiny na Ukrajině, aby nebyly ohroženy, tak oni jim platí ze svých vydělaných peněz výpalné těm mafiím. Ten nedělají nic jiného, než že vybírají, vodírají své krajany. Kolik my si jich sem natáháme? Jak se nám to tady rozmůže? Proč my se, nebo ptám se, proč my se radši nesnažíme o to, abychom si tady vychovávali ty odborníky sami. Dopadneme opravdu, jak jste říkali, jako Němci. Vždyť nejhorší džihadisti v Německu, ty nejradikálnější muslimové, jsou ve třetí generaci těch přišedších Turků. Oni se narodili v Německu, oni jsou tam rodilí Němci, znají prostředí, znají jazyk, ale zároveň vyznávají toho svého Aláha a jsou tím pádem nejnebezpečnější. A toto si sem budeme dovážet a navíc si ještě budeme dávat finančně zvýhodňovat. Já se domnívám, paní učitelko, že, a to je moje otázka, nedomníváte se taky, že se tady dělá všechno proto, aby se naplnilo heslo čím hůř, tím líp? Určitě. A zamyslela se ještě nad jednou věcí. Jaká místa tady zastávají? Oni zastávají nekvalifikovaná místa. Jo? Je tady pár těch doktorů, to víme, že nám chybí lékaři, že jsou tam problémy s těmi atestacemi a podobně, to je trošku jiná záležitost, ale oni tady zastávají nekvalifikované profese. Nebylo by náhodou rozumnější zamyslet se nad našimi štědrými sociálními dávkami, které poskytujeme každému, a pro některé jsou vlastně je vyžití z těch sociálních dávek lukrativnější, než jít do té práce. Takže neměli bychom se spíš zamyslet nad tím, jak skutečně dostat ty naše příživníky do té práce? To bychom měli. Ale díky tomu, že toto požaduje SPD, tak se o Okamurovi a o SPD mluví jako o neonacistech, rasistech a já nevím, co ještě. A přitom on chtěl jenom to, co jste říkala, aby ty dávky hmotné nouzy, když to tak pojmenu, byly adresné a ne jenom, takhle hromadně. Přesně tak. A co udělala Maláčová, že jo? Ano, ano. Další věc, vy jste říkala o těch lékařích, tak poslouchejte, co byste říkala tomu. Stal se nám tady případ, ne nám, ale tady ve vesnici. Jedna stará paní měla evidentně mozkovou mrtvičku slabounkou. Přestala mluvit, nebo na hejbat rukou a to. Zavolali záchranku, přijela záchranka z kladenské nemocnice a přijel tam doktor černej jako bota. Prosím, je černej, je to doktor, asi když jde se záchrankou, tak mu vysvětlují, co se to děje a on říká, to je pepsie. Tak jo, špatně uměl česky. Dáme léky na epilepsii. A ti příbuzní říkají, to není epilepsie, to má jiný příznaky, prosím vás, taky něco o tom známe, vysokoškoláci to byli samozřejmě. A on ten černoch se na něj podívá a říká, vy nemáte rádi černocha, když mu nevěříte, ne? Vy jste rasista. Zkrátka dobře, já se ptám, jak může přijet se záchrankou lékař, který nepozná mozkovou mrtvici od epilepsie. Kdyby tam nebyli lidi, kteří o tom něco věděli a té mamince, starší paní, nechali píchnout injekce proti epilepsii, tak je mrtvá. Tak proč my zaměstnáváme takovéto v úvozovkách odborníky, kteří vyštudovali jenom právě, já to tvrdím zcela otevřeně, díky pozitivní diskriminaci? A proč se nestaráme o to, abychom tady vychovávali vlastní? A to teď nemyslím jenom lékaře.
To myslím teď i na, na ty odborníky, na ty dělnické profese. Proč to podle vás, paní učitelko, je, že na to rezignují, chtějí to zničit a radši si chtějí dovážet? Proč to dělají, teda podle vašeho názoru? Já se vás zeptám, pane Kapole, myslíte si, že když se vaše dítě sebere a půjde studovat do zahraničí, byť na Slovensko, že ho tam nechají vystudovat vysokou školu zadarmo? No samozřejmě, že ne, tam se musí platit. A jak to děláme my? Jediné, co je placené, jsou programy cizojazyčné. Pokud studujete v češtině, tak je to bezplatné. Tak já s tím nesouhlasím, protože existují tady soukromé prestižní univerzity, kde se platí, padni komu padni, poměrně vysoké školné. Jsou to soukromé. To ano, ano, ale já teď mluvím o státních, Školách, ano. Systému státního školství, ano. Což platí i u nás. Myslíte si, že ti Ukrajinci, byť nemají v Čechách trvalý pobyt a podobně, oni neplatí školství. Ano. To je právě ano. My jsme strašně, to je to samé, říkáme ještě před přestávkou. Další otázka. Co říkáte tomu, že my platíme stát, v podstatě hradí studium například doktorům, ale on vyštuduje, ten doktor získá nějakou atestaci a odejde si vydělávat peníze na západ. Proč my neuděláme opatření, že buď tady budeš 10 let pracovat pro náš stát, když ti umožnil studovat zadarmo, anebo si to studium zaplať tak, jako na soukromé škole. Proč to podle vás nejde tohleto udělat? No jednoznačně, protože k tomu není politická vůle, že jo. Přesně tak. Totiž víte co, tady jako určitě existuje nějaký důvod, a to například ten, že my se papírově chceme vyrovnat té vzdělanostní úrovni v té Evropě a v té Americe. Jako dřív jste si mohl být jistý, že když má někdo vysokoškolský titul, diplom, takže skutečně je to odborník v dané oblasti. Jo? A možná, kdyby se omezil ten počet těch vysokých škol, tak potom by byl jaksi převis poptávky, a pokud by ti lidé skutečně chtěli to vysokoškolské vzdělání, tak by byli nuceni se učit a posunout se někam jinam. Stejně tak, jako je to s těma středníma školama, a to je pořád o tom systému, o kterém se bavím, protože dneska učitelé na základních školách jsou zoufalí, protože to, co jim tam zůstane poté, co odejde část žáků v páté a část sedmé třídě na víceletá gymnázia, tak to je prostě neštěstí a z toho si vezměte, že dejme tomu 2/3 žáků ještě budou přijati na další, jednak na gymnázia, jednak na odborné školy, a dejme tomu 1/3, která nezbyde nic jiného než ty učební obory, tak jak jsem to četla, které jsou vlastně vnímány jako poslední štace, no tak ty jsou vyzývaný, protože oni vědí, že se tam dostanou. Takže proč by něco dělali a v jakém postavení je potom ten učitel na té základní škole? Ještě po přestávce si o tom ještě povíme, paní učitelko. Teď si dáme 4 hodinky přestávku a my dáme nějakou muziku a vy, vážení přátelé, můžete psát na paní učitelku Ivanu Cunninghamovou dotazy nebo potom volat na telefon. Známý telefon je uvedený na našich stránkách 731 720 756. My si teď trošičku jdeme svlažit krk, protože je teploučko, tak jak má v létě být. A ve 8:45 paní učitelko zase naslyšenou, ano? Ano, naslyšenou. Je po přestávce a já volám paní učitelku Ivanu Cunninghamovou. Slyšíme se? Slyšíme se ještě jednou. Dobrý večer a dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. I vám přeji dobrý večer ještě jednou. A měl bych ještě jeden takový, nebo několik témat. Já jsem nedávno četl rozhovor s panem Benjaminem Kurasem. A mimochodem ve čtvrtek by tady měl být. A on tam říkal, že je zhrozen nad úrovní českého školství. A říkal, to, co my jsme znali
v 9. třídě neznají gymnaziáni. To, co my jsme znali jako gymnaziáni, neznají vysokoškoláci. A říkal, úroveň českého školství jde záměrně strmě dolů. A já se vás ptám, paní učitelko, zdali s tímto názorem pana Kurase, mimochodem já to říkám taky, ale on je větší persona, tak jestli s tím souhlasíte a váš názor, proč se tak děje, že se tady programově ničí naše školství a to veškeré školství? Já s tím názorem určitě souhlasím, říkám to dlouhodobě a myslím si, že to říká většina učitelů, řekla bych kantorů toho starého poctivého ražení, kteří mohou srovnávat a já můžu říct, že stačí jen porovnat dobu, kdy jsem na učiliště nastoupila a současnost, nebo stačí porovnat třeba, když jsem předtím působila na základní škole, prostě je to evidentní. No, jak už jsem říkala, je to systémový problém, určitě všichni by souhlasili s tím, že první velký problém bylo zrušení osnov, neustálé reformy, volnost školám a podobně, protože já prostě trvám na tom, že stát, aby zaručil kvalitu vzdělávání, tak musí dát nějaké porovnatelné výstupy. A tím, že my jsme opustili od výstupů, od znalostí jako výstupů a nahradili jsme je jakýmisi kompetencemi, tak v podstatě já vzpomínám, když jsme vytvářeli školní vzdělávací programy a když jsem ho skutečně udělala podle učebnice a podle toho, jaké výstupy znalostí by měly být z jednotlivých kapitol, lekcí a podobně, tak mě bylo vedením řečeno, že je to špatně, že je to tak za 4, protože je třeba mlžit, tak aby nás nikdo nemohl napadnout. A představte si to, pane Kapale, že do škol byl doručen seznam zakázaných a doporučených sloves. Vypracoval ho jakýsi PHDR, CSC a já nevím co všechno. A tam je takové, jako například, že žák neumí, ale žák má povědomí, dokáže vyhledat, orientuje se, ale hlavně ne, umí a zná, to jsou zakázaná slovesa. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo, můžete hovořit? Dobrý večer, ono to je hrozně sekaný, takže budu jenom takhle rychle odpovídat. Zdravím paní učitelku Kanehemerovou. Zdravím, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. A také zdravím. Já jenom řeknu svoji verzi. Konec roku, kluk v 6. třídě a jako dárek panu učitelovi plánují prostě nějaký alkohol, jo, nějaký vína, tohle. Mě to prostě, já jsem to zakázal klukovi. Plně razantně, já si nepamatuju, že by se učitelům dával alkohol a on se sídí, on říkal, já budu za debila a tohle, říkám, nebudeš, tak mu vyrob třeba, udělej mu třeba prak, udělej mu třeba luk to tomu učitelovi, jestli ho máš rád, udělá větší radost než nějaká flaška od 20 ostatních dětí. Ale je to smutný, že dneska na konci roku se řeší alkohol učitelů. A to je moje světa. Takže děkuji za pořád, zdravím všechny věrní posluchače a držme spolu a mám vás moc rád. Mějte se moc. My vás taky, Pepo. Mějte se hezky, naschle. Tak co tomu paní učitelko říkáte?
Tak já v první řadě děkuji Pepovi ze Severu za zavolání a řekla bych k tomu asi tolik, že děti na střední škole už kupují, a teďka neříkám, že všem, ale že prostě koupí láhev vína, nebo třeba já jsem měla žáka z Moravy, takže mě dovez moravské víno a to, jako to je fajn na té základní škole, by to asi mělo být trošku o něčem jiném. Víte, ono je to trošku komplikovanější s těmi učiteli než učitelkami. Protože prostě každou paní učitelku já se snažím i ty děti tak vychovávat, že prostě slušnost, kytka, kdyby to prostě, já nechci puget, ale je hezký prostě přinést, když je to kytička ze zahrady, tak to prostě člověka potěší. Myslím si, že dá se to nahradit nějakou třeba bomboniérou a podobně, ale opravdu dárek takový třeba jako prak a podobně, tak to si myslím, že je prima nápad. Mě třeba strašně potěšilo, jak říkám, většinou dostávám ty kytičky a bomboniéry a moc za to všem dětem a maminkám především, které se starají, tak děkuju. A třeba mě potěšilo, když jsem dostala od jednoho svého žáka prostě takový medailonek na krk, prostě bylo to na stuze, jako nebyla to určitě nějaká jako drahá záležitost, ale prostě bylo to moc hezký, moc se mi to líbilo a líbilo se mi, že to bylo takové osobní. Jo, a jako není to jenom tahle, dostala jsem spoustu takových věcí a myslím si, že kromě třeba té tradiční kytky paní učitelce, a teďka neříkám, že mají paní učitelkám nosit 10 000 věcí, jo, a říkám, že je to komplikovanější s těmi pány učiteli, ale že takový osobní dárek určitě každýho potěší. Víte, já bych řekl, že ten prak od Pepy ze Severu je skvělý nápad a řeknu proč. Podívejme se na husická práčata, podívejme se na Davida a Goliáše, možná, že nebude dlouho, nebo není daleko čas, kdy ty praky si budeme vyrábět my všichni, abychom se aspoň nějak mohli ubránit. Takže... Víte, ale především, pardon, že vám skáču ještě do řeči, ale především jako ten prak, to přece vypovídá o tom, že to dítě má nějaký zájmy a že má prostě snahu být osobité. Ano, ano, ano. Je to... Takže určitě výborný nápad. Výborný nápad. Tak já se podívám na dotazy, které tady přišly. Pane Kapale, ještě bych vás zastavila. Já jsem totiž jsem si uvědomila o přestávce, že jsem nedořekla jednu věc, protože v úvodu jsem řekla, že už se to posunulo na daleko vyšší úroveň. Tak jenom jsem chtěla říct, já jsem začala tím, že vlastně k nám se to doneslo s tím, že na úrovni magistrátu, kde tedy radní pro školství v inspiraci toho dotyčného radního z Prahy 12, takže měl tuhle inspiraci. Pan ředitel se vydal hned na magistrát to tam řešit a objasňovat, že takhle to skutečně nefunguje. Nicméně mezi tím se tahle myšlenka přenesla na úroveň ministerstva a pan ministr Plaga s panem ministrem Havlíčkem vymýšlejí už právě nějaký zákon a to, jak by se tohleto dalo ošetřit, že by se skutečně těm učilištím ty dílny sebraly a šlo by se jako do praxe, do výroby a to by byl už totální hrob jednak zlatým českým ručičkám a jednak jakýmkoliv manuálním profesím, protože pak bychom skutečně byli na té úrovni těch Američanů, kde to přesně přece přesně takhle funguje. Oni jdou na tu jejich high school, kde si studujou kromě vlastně občanky, tam mají všechno volitelné, můžou si vybírat, takže když se vystěhuje tělocvik a rugby, tak prostě je vystudovaný tělocvik rugby, ale nezískává žádnou odbornost a tu odbornost právě získá tím, že půjde dělat do nějaký autodílny, kde se všechno bude učit za pochodu. Druhá věc je, nezapomeňme na to, že skutečně ta struktura v té Americe už dávno není postavená na průmyslu jako takovém a na výrobně. A u nás je pořád ta struktura toho průmyslu jiná, i když tady převládají prostě ty montovny, ty, jo, ale pořád tu
aspoň do určitých podniků. Potřebujeme právě, jak vy jste říkal, ty nástrojáře, klempíře, jo, a tohle není věc, kterou se můžete učit za pochodu. Tak jenom tolik jsem chtěla říct k tomu, že skutečně už je to posunuto, to je informace z dneška, kde nám pan ředitel řekl, že očekají nějaká další jednání, protože skutečně už je to posunuto na tu ministerskou úroveň. Tak to je špatný. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Jirka ze severu. Zdravím vám ze studiu, zdravím posluchače. Zrušení dílen má paní učitelka Kanýhalová svatou pravdu. Já jsem na to, já jsem učím tady na kina učilišti a vždycky jsem razil celkem, že by ty žáci do ty praxe měli chodit. Ale když jsem letos narazil na žáka, který nám celý rok byl na stahvě u smluvního partnera a on tam úplně zapomněl, co se vlastně učí, co vlastně má umět, protože na stavbě dělal pomocný práce, jo. Tamhle přenášel díly bednění, pomáhal při betonáži, to je sice hezky, ale jako on ztratil veškerou kontakt s tou praxí, kterou děláme ve škole, to znamená, co je provázaný s výukou teoretickou, že jo. Takže ten chlapec nevidí nic teď jako o tesařských třeba spojích a takovýhle, jak to udělat a taky tak dopad u závěreček. Vyučený truhlář už předtím, pak si udělal, když se dělal druhý obor, on neumí udělat dlap, čepat dlap, neumí to. Takže říkám, nesmysl rušit dílny, protože tam je ta součinnost tou teoretickou výukou, si to můžou procvičit, když bude na stavbě dneska, tak tam bude jednostranně zaměřený na takový práce, který jako zvládne podle mě každý blbec. Ano. A to by bylo k tomu a ještě něco k těm náborům. To je podle mě, měl jsem možnost účastnit se besedy s tou bývalou ministryní školství, jak říká Milka Salpský strání, protože to, co jako nebo narazila, tak to jako naštěstí. Řešili se problémy, jak dostat právě žáky na tady ty učební obory. Já jsem toho názoru, nebo jsem to prohlásil na té besedě, proč teda se zaváděly přijímací zkoušky, když se stejně k ním nepřihlíží a vemou každýho, takže máme gymnázia plný, zavádějí se nesmyslný maturitní obory, jen aby ty žáci si udělali maturitu. Ona mi na to odpověděla, že teda má každý právo na vzdělání, no tak když jsem prohlásil, že to kdybych já neudělal přijímačky na průmyslovku, takže bych šel do učení asi, tak řekla, že jsem, jak se to mi to řeklo, ale už je jedno, že jsem, no, takhle jako dost ostrý výraz tam to byl. No tak si myslím, že jako pokud se v tomhle něco neudělá, tak jako jsme v koncích a opravdu držím paní učitelce palce, protože jediný člověk, který má na to rozumný názory, takhle co slyším, je ona. I u nás ve škole jsou někdy takový divný řeči, takže jako. Takže vám děkuju. Díky za zavolání. Tak paní učitelko, co na to řeknete? No, já bych k tomu řekla, za prvé samozřejmě moc děkuju posluchači, že potvrdil jako kolega, že potvrdil můj názor. Co se týká za prvé inkluze, kterou paní ministryně jaksi propagovala, a která se nám tady do těch škol dostala, tak prostě je to o tom, že my se tady snažíme namluvit dětem, z kterých by mohli být dobrý, já nevím, prodavači, rozumíte, měli by uplatnění, dané uplatnění, jaké odpovídá jejich mentální úrovni, tak my tady vlastně říkáme, že oni mohou být, mohou vykonávat nějakou profesi, na kterou nemají, což prostě je špatně. Vlastně, co se týká toho
těch učebních oborů a těch dílen. Tam jsme se dotkli totiž jedné věci. Oni skutečně, ti žáci, chodí i na praxi do těch servisů, do těch podniků. Ale ten rozdíl je v tom, že dřív jsme si řekli, že ten zaměstnavatel, respektive ten podnik, měl přímo v patronaci tu danou školu. Neboli, když ty kluci, holky šli na praxi, tak ten podnik měl zájem, aby se skutečně naučili těm dovednostem, aby pro ně byli užiteční, rozumíte, aby se dali uplatnit, až k ním nastoupí. Dneska je to tak, že je za prvé velice obtížné sehnat pro ty žáky tu praxi, protože málo kdo si chce vlastně jaksi pověsit břemeno na krk někoho, o koho se bude muset starat, komu bude muset vysvětlovat, kdo zkrátka nebude schopen samostatně pracovat, protože prostě je to učeň a někde se to naučit musí. A velice často to právě skončí tím, že, jak říkal pan kolega, tak potom, ať už je to v tom servisu, ať už je to na té stavbě, tak tam skončí jako svačináři, zametači a tak dále, a k tomu, co by se měli ve skutečnosti naučit, se nedostanou. To je jedna věc. Druhá věc je, přece my nemůžeme, nebo život není o tom, abyste prosil někoho, aby šel na obor s maturitou. A to my de facto děláme, protože je tady převis té nabídky nad poptávkou, tak potom skutečně přijímačky nemají smysl, protože každá ta škola se snaží zachovat, tudíž naplnit, a tudíž bere lidi, kteří na to nemají, a pak se to nějak udělá. Tady přece to musí být přesně naopak. Mezi sebou si musí konkurovat ti žáci, aby si vážili toho, že se na tu svoji vysněnou školu dostanou. Oni nemají právo na to jít dělat, co chtějí, pokud k tomu nevyvinuli dostatečné úsilí. To si přece musí zasloužit. Rozumíte? Takže říkat, že mají právo jít na gymnázium, na průmyslovku, nemají. Pokud se flákáš, na to nemáš právo. A další demagogická záležitost je teze o nepropustnosti našeho školství. Špatné výsledky nástaveb jsou díky tomu, že prostě ti žáci nejsou motivovaní, mnohokrát právě nedostatkem těch žáků na těch středních odborných učilištích se tam naučí flákat a pak si myslí, že stejným způsobem dostanou maturitu. Ale pozor, pro ty, kteří skutečně, já totiž razím tezi, že pokud si nebyl dost dobrý, po právu ses nedostal na střední školu, takže jdi na učební obor a když se ti v hlavě rozbřeskne a pochopíš, že musíš pracovat, tak není problém udělat učební obor, z toho učebního oboru jít na nástavbu, a když se ti bude dařit, můžeš klidně jít na vysokou. Tady je ta propustnost. Vy po té maturitě z té nástavby můžete jít na vysokou školu a pak z vás bude odborník, kterýmu každej urve ruce, protože budeš mít praktický vzdělání, budeš mít ten středoškolský přehled a budeš k tomu mít i tu vysokoškolskou nadstavbu. Jo? A tohle se nám potom odráží přesně v těch přijímačkách, ale to je demagogie říkat, že každý má právo. Vy přece máte právo za nějaký povinnosti. Vaší povinností je učit a připravovat se. Pokud si to nedělal dostatečně, tak prostě skončíš na tom učebním oboru. Za nás to bylo tak, 10letá školní docházka, 8 let základní škola, 2 roky povinné na učňáku. Pokud si propad, mohlo se stát, že jsi splnil 10letou školní docházku už na základce. Nebylo pro tebe místo na střední škole, i to se může stát. Výborně, skončil si jako kopáč a každý si dával velký pozor, protože dalším strašákem hned potom byla vojna. A já si nemůžu pomoct. Je to úplně totéž, jako když pan Václav Klaus mladší, například s ním souhlasím v povinných maturitách z matematiky, když říká, co se neskouší, to se neumí. Jo? Takže musí na vás být vyvinutý nějaký tlak, vy musíte pracovat pod tlakem a pochopit,
že na to nemáte automaticky právo. Že na vás je, vy si ano, můžeš být, čím chceš být, v tom smyslu, kde je tvůj strop a jaké úsilí pro to vyvineš. Tak já mám teď tak ještě jeden telefonát, potom budu brát SMSky, abych byl spravedlivý. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, ten ponovnický rehoř. Zdravím. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, paní učitelko Zanigová, a přeju dnesky večer vám taky. Já jsem chtěl mluvit o tím, že teď, jak jste se bavili ohledně těch řemeslnických profesních a tak dále, tak se stala jedna věc, že můj jako mladý, který se vyučil automechanikem v Brně na Křižíkové auto, a dělal praxi muziky v DAFu, a zůstal právě potom po vyučení té firmy DAF. A představte si to, že na to, že tam měl vyučený list s mezinárodním certifikátem, tak dostával zákonnou minimální mzdu a musel odejít. A takhle si oni dneska zrčího podnikatele i lidi, kteří si sami vychovávají. Ano, to je druhá možnost, že oni si jim potom dají minimální mzdu. To záleží na podniku samozřejmě. No a pochopitelně nebyl sám, který musel jako odejít, protože dělá mimo svou profesi a vydělává 8 tisíc víc než té dané profesi, za kterou se vyučil. A to zdůrazňuji, má mezinárodní certifikát. To je druhá taková, řekl bych, druhý nešvar. Ano, přesně tak, no. Ale já jsem teď chtěl říct, že paní učitelky Kanigamové to na to říkal, protože já jsem dneska mluvil s kolegyní, ona je tady od Brna z Dolních Kounic a měla žáka ve škole ve druhé třídě, a když mu paní učitelka pokazila vysvědčení, že měl průměr celkový těch známek, průměr 1,3 a do celkového hodnocení ho totiž dala jako trojku. A odůvodnila to tím, že aby se jako víc snažil. Pochopitelně, že musela přes ředitele, aby učitelka vystavila nový vysvědčení a opravila. Co na to říkáte, paní učitelko, protože mě to mi zdálo být nějaký podivné. Já děkuju za dotaz. Víte, tohle to je strašně specifická situace. Já myslím, že pokud je to základní škola, nějaká druhá třída, tak se ještě učitelé na předměty nestřídají. A to znamená, že ten žák má jednu paní učitelku. A asi, ale prosím vás, neznám ten konkrétní případ, ale asi bych v tomhle případě tu trojku vzala spíš jako demotivační. Naopak, spíš bych tam dala tu pozitivní motivaci a řekla bych, hele, Pepíčku, víš dobře, že tvoje známky, podívej se do notýsku, do žákovské knížky, tvoje známky jsou spíš na tu trojku, já jsem ti nechtěla zkazit vysvědčení, vyznamenání, takže jsem ti dala dvojku, ale toho půl bodu mínus, který jsi získal, tak to si budu pamatovat do příštího pololetí a budeš muset prokázat dvakrát takovou píli a dvakrát takovou snahu. Upřímně, takhle to téměř pokaždé řeším já. Samozřejmě, že jsou i případy, kdy prostě se na tom skutečně musí trvat. Jo, ale můj dojem je, že tahle situace nastává teprve ve chvíli, kdy jsou ty děti už na tom druhém stupni a mají na každý předmět jiného učitele a může se stát, že si třeba s někým nesednou a podobně. Ale takže nemůžu úplně říct nějaký jakoby obecný návod nebo tak něco. Já si myslím, že je tady tahle varianta. Na druhou stranu
není úplně dobré nechat to dojít až do takových konců, aby tam prostě zasahoval ředitel a aby ten učitel sám sebe vmanévroval do té pozice, že vlastně je mu něco jakoby vyčítáno, je na něj vyvíjen tlak nebo je mu to direktivně nařízeno, což teda se stává taky velice často právě i rodiče v tomhle ohledu a ředitelé tlačení rodiči mají k tomuhle z tomu sklony. Jo? Takže asi já bych to v té první fázi řešila takhle, ale skutečně nemůžu, protože neznám konkrétně, nevím, jak to tam je, tak nemůžu dát nějaký jakoby obecný návod. Pane učitelce, takže když jde o to, že... Pane Leoši, nejste tady sám, já tady mám další, nezlobte se. Jasný, takže já přeju paní učitelce hezké prožití velkých prázdnin a hodně silí do nového školního roku a doufám, že se uvidíme na velké dobré v říjnu. Tak jo, a přeju hezký večer vám všem a těm posluchačům Svobodného rádia. Já bych jenom chtěla strašně panu Buckému poděkovat a za úžasnou kytku, která mi tady prostě rozveseluje dům a za dotaz a za prostě strašně, strašně milé povídání a určitě velice ráda znova do Velké dobré přijedu. Slibuju. To nás bude těšit. Jdeme na otázky, abychom to stihli. Dobrý večer vám oběma. Česká spořitelna se chvástá ve své reklamě, že provádí ve školách pro žáky přednášky o finanční gramotnosti. Nejsem proti, ale nelíbí se mi, že to provádí bankovní dům a já nevím, s čím vším ty děti seznamují. Aby třeba nepřišel můj syn s názorem, že peníze jsou nejlepší uložené v bance a podobné lanaření. Zajímalo by mě také, zda tyto přednášky jsou na úkor vyučovacích hodin. Toto téma přece zvládnou i učitele, nebo ne? Děkuji za odpověď. Tomáš z Karlových Var. Já zdravím Tomáše, děkuji za dotaz. Já určitě, pokud provádějí takové přednášky, zřejmě to bude prostě na základní škole, k nám se tohleto nedostalo. My máme u nás ve všech třídách, tuším, nevím, jestli jenom ve třetím nebo ve druhém a ve třetím ročníku ekonomiku, předmět ekonomiku, kde samozřejmě se s těmihle věcmi obeznamují. Upřímně řečeno, já určitě je to součástí vyučování. 100% tyhle přednášky, na to se nevyčlenuje nějaký extra čas, takže 100% je to vlastně na místo vyučování. Víte, tohleto já mám dojem, že děti by se měly učit hospodařit hlavně díky rodičům, díky třeba nějakému kapesnému odměňování. Já si pamatuju, za nás se ještě vracely flašky od limonád, tak třeba za to, že jsem došla vrátit lahve od limonád, tak jsem si mohla těch 10 korun, který jsem si vydělala, nechat a podobně. Občas mám dojem, že ty děti zavalujeme věcmi, o kterých nemají a nemají ani důvod mít tušení. Na druhou stranu v dnešní době, kdy se bohužel všechny banky snaží zlanařit děti různými junior účty a podobnými záležitostmi, tak je asi je dobré ty děti s tím nějakým způsobem seznámit, ale tohle se vždycky dělo v té 7., 8., 9. třídě v rámci těch předmětů, jako bývalo to pro holky vaření a potom péče o domov, nebo tak nějak se to jmenovalo, že jo, a kluci měli prostě něco obdobného. Dneska si myslím, že většinou tyhle předměty jsou sdružené do nějakých bloků. Takže souhlasím, taky si myslím, že by to mělo být součástí nějaké té občanské nauky, tam myslím, že je to naprosto bez problémů, ale zatěžovat skutečně děti jenom do té míry, aby vám potom nepřišel domů Mudrland, který vás tady bude poučovat, já nevím o čem všem, ale přitom nezná absolutně hodnotu peněz. Tak a tady další dotaz.
Nevíte, jaká jestli je nějaká dohoda mezi námi a Slovenskem na vysokých školách, kdo hradí školné, koleje a další náklady? A hlavně, jestli nevíte, kolik je slovenských studáků na našich státních vysokých školách a kolik Čechů je u nich na vysokých školách? Kolik nás to stojí a jaký je rozdíl finanční? A mají po ukončení tito študáci nějaké závazky vůči státu za to školné? Dodělají školu a hurá prý za lepším. A jak je to s jinými cizinci? Děkuji a přeji hezké léto. Opět Tomáš z Karlových Var. Já děkuji za dotaz. Já musím říct, už jsem to předesílala, že opravdu nejsem expertem na vysoké školství, takže asi by o tom měl větší přehled třeba pan docent Valenčík. Já se domnívám, aspoň pokud já vím, a právě to je podle mě katastrofa, že placené, jako Slováci jsou u nás bráni Ukrajinci se stejným statutem jako Češi a placené jsou jenom programy v cizích jazycích, jo? To právě proto jsem se ptala, jestli si myslíte, že když my půjdeme studovat někam jinam, takže nám to dají zadarmo, no nedají. A mám dojem, že na Slovensku je to spoplatněné, ale teďka opravdu, prosím vás, mě neberte za slovo, nemůžu jako opravdu, nemůžu s plným vědomím tohle říct. Vím, že jsou placené, programy v angličtině a v dalších cizích jazycích. A pokud je ten student z nějaké jaksi slovanské země, je schopen mluvit, pochopit a účastní se programu v českém jazyce, tak pak se může účastnit. Jinak mimochodem výstupem, a ať už jsou to maturity, ať už jsou to ty učňovské zkoušky, všude dneska už je takzvaná doložka a mezinárodní certifikát. Jo, ke každé té zkoušce, protože oni vlastně srovnali jak ty vysokoškolské zkoušky, tak maturitu a tak dále. Všechno je to unifikované s Evropskou unií a se světem, takže vy dostáváte, jak říkal pan Bucký, tuším, nebo pan Bucký, ano, myslím, pan to Bucký to o tom certifikátu, tak to skutečně dneska získává každý, kdo složí tu závěrečnou zkoušku. Tak další dotaz. Dobrý, no spíš dotaz, spíš takové poznámka. Dobrý večer, při povídání paní Ivany jsem vzpomínal, školství nám mohli závidět, přesně jak zaznělo. Je mi 55 let, na elektroprůmce jsme dostali prvotřídní vzdělání, získali vysoký standard i z souvisejících oborů, měli špičkové vyučující i mistry. Naučili jsme se ruční i strojní obrábění ve špičkových školních dílnách, ale taky rýsovat konstrukční výkresy a tak dále. Podniky si vychovali svůj dorost a že byl jejich, tak si kvalitu ty podniky hlídali. To vše bylo spraseno. Asi všichni souhlasíme, že? Ptá se Jirka z Pardubic. Co vy na to říkáte, paní učitelko? Můžu jenom podepsat. Myslím, že vlastně naše povídání se pokaždé stočí k tomuhle z tomu, že prostě došlo k devastaci českého školství a nemluvím jen o tom odborném a technickém, ale mluvíme i o tom humanitním, které je různě pokroucené a překroucené a určitě všichni vidíme, že je nad tím nějaký cíl a to je zhloupnutí národa, protože pak se ten národ lépe ovládá a vidíme to naposledy v neděli na Letenské pláni. Já se zeptám, nejste jasnozřivá, paní učitelko? Protože teďka jsem mám připravenou otázku na vás, týkající se právě té nedělní demonstrace na Letné. Tak proto se ptám. Dobrý den, zajímal by mě názor kantorky na to, jak se tam chovaly ty ovce, hlavně mladí, které jsme tam viděli v těch záběrech televizních. Byli připravováni školou, učiteli, anebo tam fungovaly nějaké neziskovky. Co si myslíte vy, ptá se paní vaše jmenovkyně Ivana z Moravy. Já děkuju za dotaz, paní Ivaně. Víte, já upřímně jsem nesledovala tu demonstraci jako takovou, myslím, že to bylo v televizi, to
opravdu jako nedívala jsem se na to, ale samozřejmě, že mám nějaké zpětné reflexe. Já bych to viděla tak. Z jedné části je to přesně působení těch neziskovek a toho, o čem jsme se bavili, pane Kapale, na začátku. To znamená, že vlastně naše apolitické školství je pod vlivem neziskových organizací, které tady prostě páchají to, co páchají naše děti. Pod růžkou kritického myšlení je jim implantována nebo jsou indoktrinováni a říkají tomu kritické myšlení. To znamená kritické myšlení vůči tomu opačnému názoru, ale kriticky zhodnotit vlastní pohled, mít vlastní argumenty, tak to opravdu nehrozí. Mě docela zaujal, já jsem teďka poslouchala nedávno nějaký pořad, už si nevzpomínám, kde to bylo, a tam ten pán, který tam diskutoval, tak říkal, že ho jeho otec připravoval do života tím, že ho učil diskutovat a že vybral nějaké kontroverzní téma a nejdřív musel ten jeho syn obhajovat jednu pozici a otec mu oponoval a pak si to prohodili. Což myslím, že bylo takové, když si to bývalo celkem běžné rétorické cvičení v hodinách češtiny, filozofie a podobných záležitostí. No dneska se odbyde asi tak ta jedna část, jo? Že vysvětlí těm dětem, proč tenhle názor je správný. A ty argumenty tam nejsou. Ten argument je, a už jsem to asi několikrát sdělovala, inteligent volí pravici, nejlépe TOP 09 a současnou ODS, Fialu a STAN a všechny tyhle ty hrůzy, protože ti mají ty prostě pražskou kavárnu, sluníčkáře, jakkoliv tomu řeknem. Inteligent. Jo? A i hlupák chce navenek vypadat jako inteligent. To je prostě jednoduché. A pak už to záleží jenom na tom, co je doma, ale můžu vám říct, že když dítě dáte na gymnázium, je hodně těžké udržet tu svoji, v mém případě, linii, když je vlastně z valné části obklopeno právě takovými inteligenty, častokrát i v tom profesorském sboru. A mě třeba moje dcera, že se k ní obracím docela často a prostě tady ji vychvaluju, já jako neříkám, že všechno je úplně ideální, ale právě když jsme se dostali na téma těch protestů a podobně, tak ona mi řekla, že prostě jí nesedí ty argumenty a že třeba, když šla k volbám, tak si prohlídla ty volební lístky a volila víme koho, protože prostě jí ten můj návrh přišel jako jediný rozumný, když si poslechla ty programy a tak dále. Jo? Takže řekla vlastně, že prostě není jako nadšenkyní Tomiovou faninkou a podobně, ale že racionální úvahou došla k tomu, že jediný, kdo je tam volitelný, je přesně tohle SPD. Je to tak, protože to je přesně to, co bychom měli ty děti učit. Mluvil o tom i docent Valenčík v jednom ze svých pořadů tady u mě, kdy říkal, že těm mladým začíná chybět analytický mozek. To znamená, aby si oni analyzovali skutečnosti a dokázali rozhodnout mezi dvěma póly ten, který jim je bližší, ale racionálně a nikoliv iracionálně emotivně. Takže máte pravdu. Tady mám jenom SMS-ku. Dobrý večer, paní učitelko, pane Kapal. Jen vás pozdravím, protože jsem neposlouchal od začátku, tak dotaz nepoložím, abych jej neduplikoval. Těším se na další setkání na Velké dobré. S pozdravem, Pavel Řezníček. Takže já děkuju panu Řezníčkovi, děkuju, že nás poslouchá a jen tak mimochodem jenom k tomu, co jste podotknul o panu docentu Valenčíkovi, no teď přece to se nám nese dokola s tou matematikou, no, která samozřejmě je o tom analytickém myšlení a s který mají teďka všichni hrůzu a chtějí to odkládat a rušit a podobně. Ano, dokonce rušit.
není to snad pro Boha o tom, aby se ty děti pod hrozbou, teda když už ne jinak, tak pod hrozbou té zkoušky začaly té matematice a tomu analytickému učení věnovat, než aby my jsme řekli, no to by to dopadlo špatně, tak tu matematiku nedáme, to je přece postavený na hlavu. Ale ono to tak dopadne, uvidíte. Tak máme další, si, že ano. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapale, i vašeho hosta, tady František z Moravy. Dobrý já večer. Můžu jenom slova, která zazněla na vašem radiu, jenom ze svého života potvrdit. Já jsem absolvent učiliště, a tady si pak udělal průmyslovku, jo, a můžu vám říct, že z toho učiliště jsem si 2/3 technických znalostí donesl na průmyslovku, aniž bych se učil. Samozřejmě na té průmyslovce, tam už jsem musel přidat, to jinak nešlo. No a moje 2 děti z prvního vztahu ty šly na střední školu, přitom studijní výsledky měly tak na učiliště, v době, kdy já jsem tohle absolvoval, tak by navíc neměli. Jo. Stejně po 2 letech zběli na učební obory s maturitou. Takže ten pokles té úrovně té školství, to je opravdu znatelný. A navíc sem tam docházím na učiliště za svým kamarádem a vidím, jak to tam vypadá. Dílny prázdné a ta úroveň těch učňů, to je katastrofa. To opravdu, to je taková devastace učňovského školství. Kvalita není, ti žáci na to nemají. Jo, oni nejsou schopni se minutu soustředit na práci. Jsou tam takový, že třetí obor dělají a nejsou žádný schopni dodělat. Tak jo, díky za to, že jste potvrdil slova paní učitelky. Ano, ano. Tak nashledanou. Nashledanou, děkuji. Těším se na další pořady. Ano, nashledanou. Tak děkuju. Co tomu říkáte, já bych k tomu jenom podotkla, pane Kapale, že o tomhle už jsme si taky povídali a ono ano. To není jenom úrovní jaksi intelektuální těch žáků, ale jde to ruku v ruce s tou debilizací, těmi mobily a tak dále. Víte, paní učitelko, já ještě řekním jednu věc. Je to i vina rodičů, protože rezignovali na takovou výchovu, jakou jsme prošli my a jakou jsem já praktikoval u svých dcer. Moje dcery, když byly malé, tak říkali, že jsem byl moc přísný, ale teď už mají vlastní děti, už jsou, i moje dcery už jsou babičkami v podstatě. A když se takhle bavíme, tak oni říkali, ale ono to mělo svůj význam, protože jsou slušné, byli vychovaní jako slušní lidé. A to je přesně ono. Dneska ti rodiče nemají na výchovu čas. Mnohdy mají 2 zaměstnání, aby se uživili a ty děti rostou jako dříví v lese. A namísto výchovy si je kupují drahými dárky, mobily a já nevím, ještě. Co vy na to říkáte? Určitě, oni jsou tady totiž 2 pole. Jsou tady právě ty rodiny, kdy třeba bude matka samoživitelka nebo ty děti pocházejí ze špatných sociálních poměrů a nemají jaksi zaprvé na tyhle ty drahé mobily a podobně. Paradoxně tyhle děti velice často dopadají líp, než ano. Naopak ty děti z té druhé skupiny, ano. Kde ti rodiče, nebo respektive takhle, matka samoživitelka, která bude mít 2 zaměstnání a pak na to dítě nemá čas, ale přesto nemá čas ani pořizovat mu tyhle drahé hračky. A potom ty děti dopadají paradoxně lépe než ty, kteří jsou děti bohatých rodičů, kteří si budují kariéru, taky nemají na to dítě čas, ale zahrnou je těmihle věcmi a to dítě potom skutečně digitální demence, že jo? Jo, nedokážou a mě to neskutečným způsobem mrzí, když tam opravdu vidím a
To známe od Ivety z DVTR, ty zombí, který skutečně bez toho mobilu ani ránu kamkoliv jdou. Já jsem dneska, v pondělí, jsem byla s dětmi na Vyšehradě. První, co bylo, řekla jsem okamžitě, všichni schovají mobily, nikomu nebudou trčet z ucha dráty, sluchátka a podobně. A musím říct, že ty kluci to splnili a když jsme přišli na vyhlídku, na Vyšehrad, tak se mě ptali, paní učitelko, můžeme si vyfotit to panorama? Říkám, jo, tady samozřejmě kluci můžete, ale ne, že půjdete jako stádo čumějící do mobilů se sluchátkama na uších, tady jsme z nějakého důvodu a hotovo. Tak to má být. A teď na závěr vám přečtu jednu SMSku. Děkuji paní učitelce za odpovědi a vám, pane Kapole, za bezva pořady. PS, paní Cunninghamová by měla být ministryní školství. Více takových odborníků a rozumných lidí potřebujeme. Tomáš z Karlových Varů. Já moc děkuji Tomášovi z Karlových Varů, moc mě to těší, ale já se teďka, ne, že bych to brala reálně, že bych měla chuť na něco takového aspirovat, ale já bych si strašně přála, aby právě byl někdo takový reálně, s těmi reálnými názory, kdo by se do té vlády dostal, kdo by skutečně dostal na starosti to ministerstvo školství, i když nedělejme si iluze. Já si myslím, že tam to pozadí a ty nitky jsou tak neskutečně propletené, že by to byl velice tvrdý oříšek. Na druhou stranu musím říct, že mě trošku mrzí na Tomia. Vím, že teďka samozřejmě není ve vládě, že to školství víc nedává jako svoji prioritu, protože to je naše budoucnost a tam právě leží ta manipulace tím národem. A já musím říct, že sama jsem strašně ráda tím pěšákem, strašně mě baví učit a myslím si, že tady prostě to je přesně to moje místo, kde snad dokážu těm dětem něco dát a doufám, že dokážu najít společnou notu i s těmi rodiči, takže když potom skutečně pracuje v jednotě ty rodiče a ta škola, tak to může přinést nějaké výsledky. Moc krát děkuju. Tak já děkuju vám, že jste si na nás udělala čas. Přeji vám, za chvilku budete mít prázdniny, tak vám přeji, ať se vám vydaří ty prázdniny nejen počasí, ale i pohodou a v klídku. No a pokud budete tady u nás v republice, tak se můžeme zase někdy domluvit na takovém pěkném pořadu. Já vám moc děkuju, pane Kapale. V republice budu, protože mám svoje dva psy, takže celé prázdniny. Prázdniny se chystám trávit víceméně doma, takže kdybyste chtěl klidně o prázdninách v okurkové sezóně, i když pořád se něco děje, tak určitě se můžeme domluvit. Děkuju vám, že jste mi dal prostor, děkuju posluchačům Svobodného rádia, že si mě poslechli a že leckdy mě i utvrdili a potvrdili moje názory a přeju všem krásné léto a Svobodnému rádiu další úspěchy, protože si myslím, že jsme na tom, drze se zahrnu do kolektivu, že jsme na tom čím dál tím líp a že lidem dochází a poslouchají a přemýšlí. Právě a to je dobře. A to je dobře. Takže ještě jednou díky a přeji hezký konec zbytek školního roku a ty hezké prázdniny. Vážení přátelé, a já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Poslechněte si další pořady, už je tady netrpělivá Iveta Richtaříková, takže to nebudeme prodlužovat. Paní učitelko, já vám přeji dobrou noc a děkuji. Já vám taky děkuji, přeju dobrou noc a naschledanou. Naschledanou a my, vážení přátelé, si pustíme teď nějakou vysílání Ivety Richtaříkové a věřím, že se vám její pořad bude taky líbit. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vše dobré.